Dámy a pánové, já vás tady všechny vítám u 10. speciálního českého dílu Vrazi, ze kterých mrazí. Vítám tady hlavně Sevu a vás všechny. Jak se máme? Ahoj, tyjo, jsme mohli to bouchnout konfetu. Já mimochodem ještě konfety mám, ale tyjo, to udělalo takovou ránu, že asi nebudu už. Každopádně, jaj, 10. díl. Jo. 10 je krásný číslo. To jo, záleží asi v jakém kontextu, ale... Jako taháme to krásně, doufám, že vám se líbí tento podcast, že ho sledujete se zaujetím, ne rádi, ale se zaujetím. Že sbíráte inspiraci. Sbíráte inspiraci, ano. Tohle se mě jen tak asi nepustí. Tyjo, no, dneska máme Kounův mlýn a Ostravského střelce. To je poměrně čerstvá událost, tak doufám, že jestli se to tu někoho týká, tak vás rovno upozorním na to, že se to bude probírat, ale nebudou tam jako detaily, nebudou tam jména a tak dále. Víceméně si jen povíme o tom pánovi a jak se udály ty věci. Takže doufejme, že se tu nikoho moc nedotkneme. A já to mám úplně z druhého konce, já mám úplně prastarou událost, takže to se tady asi nikoho ani týkat nemůže, takže můj příběh je safe. Ok, a Xerix, nemusíš se bát žádné děti? Ne, žádné děti. Nebudou zmíněny. Tak, žádné děti nebudou zmíněny. Tyjo, no, jako, když jsem si vyhledával ty věci a osvěžoval si paměť, protože se to udalo v mém městě, v Ostravě, tak to nebyl úplně příjemný pocit, jo, protože to fakt to není tak dávno a musím říct, že jako husí kůži jsem měl z toho, no. Já jsem hlavně fakt měla trochu strach, jak to jako uchopit právě, protože je prostě šance, ať už tady, nebo potom na YouTube, že se to prostě někoho bude týkat víc než nás, co tomu jakoby jenom přihlíželi z novin a podobně. Tak snad já plně důvěřuji Mikimu a věřím, že to... Že to uchopil správně. Hele, jako při nejhorším zruší můj kanál, takže to je v pohodě. Jo, jsem z Ostravy a přizvuk a mluvu trošičku krotím, protože TOS a nemůžu být úplně takový přímo ostravský. A trochu to jde slyšet, že z Ostravy někdy. Ne, není to takový ten typický ostravský přízvuk, ale někdy máš takový... Jako když jsem nasadu, takže mě vyjede ten Ruda z Ostravy s Eminemem a to má to pak slyšet ty kreativní nadávky. Jo. Tak to, že nemusíte se bát, kdo chodí ke mně na streamy, tak to může potvrdit, že čas od času ten brutální starý Ostravák prostě se tu objeví. No, jak se máš ty vlastně, Miky? Jo, jako mám se super, byť víkend byl kapanek fiasko, protože jsme s kamarádem měli takovou airsoftovější jako událost, kdy jsme pořádali s rodinou jeho nastavající prostě přestřelky v lese a mu se pokazila zbraň za 25 tisíc. Asi tak, že to nepůjde úplně spravit, no. Opky, no, takže to jsme ukončili dříve, než jsme chtěli, ale jako overall ten víkend byl jako super, jako užili jsme si všechno, grilovačku, super, to udělalo se ten jako kotlíkový guláš, asi z 3 kila masa, jo, takže se žralo a žralo, ale jako jedna taková tam byla, no, takový zásek. To zabolí docela, no. To už jde cítit, ta částka už jde prostě cítit. Yep. Yep. Na druhou stranu, jestli má na to, aby si koupil zbraň za 25 tisíc, tak... Jo, jako... Slan si chce postavit stejně HPAčko, jako na plyn. No, Mira. Grilovačka a ani nepozve.
Ale jestli máš auto, tak pochybuju, že bys tam stejně dojel. To je fakt jako v lese, v takovém vem kopci přes lesní cestu a kamarád, co tam jezdí už od malička, tak máš vždycky problém tam jako vyjet a to už ví co a jak. A nemá úplně jako městské auto. No. Tak se čtyřkolkou to by šlo asi, ne? Jo, jako jo. A nebo potom s vrtulníkem. Hmm? Vlastníte někdo vrtulník, že to? Já jo, ale nemůžu to říkat, aby mě tady nezáviděli lidi, Miky a tak. Počkej, ty vlastníš vrtulník a šli jsme pěšky na ten minigolf? To nebo dozor. Ale jako vzhledem k tomu, jak to mám blízko, tak startovat kvůli tomu jako vrtulník, promiň. No dobře, ale já ti to prominu. Tak. Slezlo se nás tady celkem slušně, jak se tak na to dívám. Nevím, co je paragan, to bude asi něco u vás. Má se třinici u paragánů. Ježiši, já jsem... Pane bože, můžeme to vystřihnout. To je potom na Jodovi. Oj bože. Ale myslím si, že jsem slyšel, že ne. Nevím, co je paragán. Oh my god. Dobrý. Fajn. Jsem ráda, že jste se pobavili. Ale jako nedivím se ti, když jsme hráli Far Cry, tak jsi to taky nepochopila. Co? Jsi se vždycky zapíchla do země místo toho, aby si otevřela ten padák. Jo, to jo. Ne padák, wingsuit. No tam je i padák. No ale s padákem to nebylo tak hrozný. A s wingsuitem, jo. Vystřihnul, takže klip. A to není zase tak vtipný. No. Žádný klip není vtipný, pokud je na můj účet, to si pamatujte. Tam jste můj kanál, takže můžete. Tyjo, mi se ani nechce začínat, to je fakt takový, jako... Střelil jsem se trošku do nohy, no. Ale tak co. Jdeme na to. Já jsem si vzal příběh. Příběh pana... To pana Vytázka. Který 10. prosince roku 2019 se rozhodl, že přijde do fakultní nemocnice v Ostravě Porubě a vystřílí tam prostě zásobník do nic netušících lidí. On přišel kolem 7. hodiny ranní na polikliniku, kde v čekárně nelegálně drženou zbraní CZ-75 v 9 mm zastřelili 6 lidí a 2 další zranil. Podle svědectví nemířil cíleně k čekárně traumatologie, ale nějakou dobu po nemocnici hledal, kde je nejvíce lidí a nejprve vyjel výtahem do 3. patra, kde bylo v čekárně ale jen jako poměrně málo, jo, jako nelíbilo se mu to tam, tak se vydal dál a navštívil oddělení kardiologie, kde naštěstí byla prázdná čekárna, k tomu se ještě dostanu proč, a tak odešel. To potom zamířil na oddělení gastroenterologie, šílený název, omlouvám se za tu výslovnost, kde seděl pouze jeden den pacient, takže měl štěstí. A tak pan Vytásek opět odešel. Až v plné čekárně na traumatologické ambulanci se rozhodl k útoku. Údajně šlo o takzvaného tichého střelce, který útočí bez předchozího varování a svědkyně uvedla, že po příchodu nejprve vyhodil děti a až poté začal střílet. To přistoupil k oběti, zakřičel jedna a vystřelil dva a zase vystřelil. Jo, a takhle se to opakovalo nějakou dobu. A já vám ukážu nejdříve pana Vytázka. Vypadá celkem jako normální chlapík. Akorát měl nějaké problémy své, ke kterým se taky ještě dostanu. Já vám ukážu ještě i tu
traumatologickou ambulanci, byť ta fotka není úplně jako dobře vyfocená, protože to nejde moc vidět. Ale když si všimnete, tak za těmi dveřmi, od těch dveří k té stěně, to je tak 4 metry, 5, ta čekárna je fakt poměrně jako malá, takže když se postavil do prostřed té čekárny, tak ti lidi prostě neměli šanci. Jo, on prakticky jim uzavřel nějakou možnost k úniku a tohle s tou zbraní nebo tímto typem a se rozhodl, že tam začne střílet. Podle ředitele nemocnice, pachatel v nemocnici nebyl léčen, jak se objevilo v některých médiích, ale jen jednorazově je vyšetřen. S nemocnicí nevedl žádné spory ani nepsal stížnosti na práci nějakých lékařů. Podle vyjádření psychiatra je to Jana Cimického, v médiích však mohl Vitasek trpět hypochondrickou depresí, protože on furt jako tvrdil, že mu něco je, že umírá, že ho doktoři nechcou léčit a takové věci. Prý docházel na kliniku na hematologii a měl za sebou různá vyšetření, ale nic se jako neprokázalo. Vytázku v nadřízený v zaměstnání, o něm v médiích uvedl, že si vzal do hlavy, že je těžce nemocen, že ho nikdo nechce léčit, jak už jsem říkal. Jeho chování se údajně změnilo až v posledních týdnech před útokem a poslední měsíc nedocházel ani do práce, z toho poslední 2 týdny byl na nemocenské. Údajně taky psal zpěváku Davidu Stipkovi, o němž v té době bylo známo, že bojuje s rakovinou slinivky a prochází si to chemoterapií. Tvrdil mu, že má na 99% stejnou nemoc a stěžoval si, že ho lékaři odmítají léčit. Po zpěvákovi se dožadoval, aby mu diagnozu potvrdil, což zpěvák považoval za padlé na hlavu, protože ho znal jen přes facebookové zprávy a není to doktor, aby mu potvrzoval nějakou diagnozu, protože to jako není úplně jako normální. To potom i jako jeho kolegové ho popisovali jako pohodového člověka nebo normálního chlapa, který pořád byl jako pozitivně naladěn a byl jediný, kdo kolegyním v kanceláři nosil dokonce květiny. Společně s kolegy chodil i na firmní akce, na střelnici a na lyžování a na jako takové akce, co prostě tě probíhaly v té firmě. I dle sousedů ve vesnici byl to vyrovnaný člověk a jako pohodář. Já vám tady ukážu další fotku. Už potom, co tam začal střílet, tady máte zásahovou jednotku. Útoku došlo kolem 7 hodin a 15 minut. První hlídka policie byla na místě do 5 minut od nahlášení na lince 158, rychlovka. A během několika minut na místo dorazilo nespočet dalších policejních hlídek, především prvosledových, které disponují i balistickou obranou a mají ve vozidlech i dlouhé zbraně. Mezi nimi i speciální pořádková jednotka. Na místo se následně dostavil celý integrovaný záchranný systém, včetně záchranářského i policejního vrtulníku. Jelikož nebylo jasné, kde se střelec nachází, vyrazila na místo i zásahová jednotka krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje. Dlouhý název. Která byla na místě do 10 minut. Zas jako to přes celou Ostravu a jeli jako blázni. Prohledali celou nemocnici společně se záchranáři, kteří v čekárně na traumatologii ošetřili těžce raněné, protože tam jako někdo dokonce přežil, aspoň jako ten prvotní útok. A na místo byl vyslán i útvar rychlého nasazení z Prahy,
pomocí armádního vrtulníku a bylo celkem 21 členů protiteroristického útvaru přepraveno k fakultní nemocnici Ostrava. Společně se zásahovkou to začali pátrat po pachateli, kterého se podařilo během několika hodin identifikovat jako 42-letého stavebního technika Ctirada Vytázka ze Zábřehu v Ostravě. Do pátrání se netradičně celkem zapojil i zachranářský vrtulník. V součinnosti se zásahovou jednotkou pak byla hledaná osoba dopadena v osobním automobilu v obci Děhylov. Děhylov od té nemocnice je 5-8 minut autem, fakt je to poměrně blízko. Při zásahu policie nebo když uslyšel nad sebou ten patrací vrtulník, tak se Vytásek střelil do hlavy. Sám sebe. To policie je přidala, to teda přijala oznámení to 7 hodin a 19 minut a první hlídka dorazila na místo 5 minut hned poté. Pachatel v té době již od polikliniky ujížděl. Jestli by vás to zajímalo, tak ujížděl ve stříbrném autě značky Renault. Policie nejprve zveřejnila fotografii slovenského doktoranta a na základě toho, že hledali pána v červené bundě, na což oni zadrželi dalších 15 lidí a až potom vyšla jako další zpráva, že ne v červené bundě, ale v červené vestě, kde už potom záhy se zveřejnila fotka právě pana Vytázka. A už se začal hledat ten správný pachatel. To podle tvrzení matky přišel pachatel domů a oznámil, že zastřelil to lidi a jde se zastřelit sám. Policie jeho dopadla právě v tom Děhylově, asi 5 kilometrů od místa útoku. A při tom, jak ho jako našli, tak se ho snažili 30 minut ještě oživovat, ale zemřel, protože rána do hlavy se špatně oživuje. Podle zprávy, kterou zveřejnil to Deník N ve 12 hodin 8 minut v rubrice Minuta po minutě předseda vlády Andrej Babiš při proslovu na tiskové konferenci uvedl, že pachatel přišel domů a oznámil, že zastřelil lidi a jde se zastřelit sám. Předseda vlády potvrdil, že matka pachatele s policií při vyšetřování spolupracuje a uvedl, že další nebezpečí už nehrozí. Podle pozdějších zpráv v médií byl pachatelem 42-letý stavebník a technik Ctirad Vytásek z Zábřehu v Ostravě. To se stalo 10. prosince. 3 týdny předtím, než se tohle stalo, tak pan Vytásek jel nebo byl zavolán na servis se svým autem, přičemž tam měl být až právě toho 10. Ale servis se svým uvolnilo místo dříve, tak mu zavolali, že jako kdyby chtěl, tak že si může nechat to auto spravit už jako takhle, že to vyšlo o něco dříve. Dokonce mu dali náhradní díly za svou nákupku. A potom, co pan Vytásek odložil peníze na stůl, tak začal mechanikům nadávat, že jsou to zloději, že jsou to různí syni, že jsou to svině. Ale nakonec jako odjel a neslyšeli jsme o něm až do 10. prosince, když policie zveřejnila už tu fotku pana Vytázka, tak jsme hned obvolali všechny známé u policie a u vojáků, co známe, až nám to zvedli kluci od GIPSu, nebo přesněji by řečeno právník z GIPSu, a ten nám řekl, že už se nemusíme jako ničeho bát, že už jako ví, kde je, ale by radil nám, ať zhasneme nadílně, ať se zamkne, ať tam zůstaneme, že kdyby náhodou, takže k nám posílá hlídku.
Takže kdyby pan Vitásek k nám na servis přijel 10. prosince, tak tady teďka asi nesedím, nejspíš. Je krása. Pokud by to probíhalo tak, tak jako v té nemocnici, tak asi nikdo v objektu, kde já pracuji, tak by tady asi nebyl. Takže proto jsem si vzal právě, je to ten příběh, když máme ten český speciál, protože se to stalo jak v Ostravě, tak to byl můj zákazník, co šel do nemocnice a udělal to, co udělal. Takže co fakt já? Jako síla. No. A to vám můžu říct, že dlouho jsem neměl takový strach. Protože to jako nevíte, jo. Měsíc po tom, co se to stalo, tak za náma přišel pán, když jsme řešili nějaké věci před dílnou a vyptával se právě na pana Vitáska, tak nejdřív jsme si mysleli, že to je nějaký jako žurnalista, nějaký novinář, až potom ukázal odznak, že je z kriminálky, že se ještě vyřeší jeho poslední hovory nějak v rámci 2 měsíců a právě od nás měl jako několik hovorů, protože jsme mu volali, ať přijede s autem, ať si přijede pro auto a tak dále, jako věci ohledně těch oprav. Takže jako drsný, no. Naštěstí jsme nemuseli k žádnému soudu nic, protože pan Vitásek se rozhodl, že to ukončí sám. Ale jak všichni říkají, že působil jako pohodový chlap, tak už v té době prostě s ním nebylo něco v pořádku. Holčina, co je na obchodě, kde já pracuji, tak ona tam prodává náhradní díly, tak ona bydlí v Zábřehu, odkud byl i pan Vitásek, a potkávala ho v místní hospodě a tam často, jako, nebo často, jako v tu dobu tam nějak dělal nějaké rozepře a takové věci, takže už asi jen vyhledával nějaký konflikt a potom si sehnal nějakým způsobem tou ČZ-tu 75 nelegálně a jel do nemocnice, kde si sugeroval, že ho odmítají prostě léčit. A ten motiv teda byl jako pomsta toho, že ho nechtěli léčit, proto si vybral tu nemocnici? No, no se o tom je jako spekuluje nebo spekulovalo, protože on všem jako tvrdil, že mu něco je a že doktoři ho prostě tě nechcou léčit. To bylo potom zveřejněné i jako v novinách, ve zprávách a tak dále. Že on prostě furt jako tvrdil, že mu něco je, a proto i ten psychiatr potom by říkal, že mohl trpět nějakou tou hypochondrickou nemocí, ale jako depresí. Že on si sugeroval, že mu furt něco je a přitom asi ne. A on nešel ani na jako konkrétní oddělení. Ono jde to dohledat, ty záznamy z těch kamer, jak on chodí po té nemocnici v bundě a vidíte, že jednu stranu má tak jako divně to a rozhlíží se, kde by prostě zapadl. A já jsem říkal ještě, že naštěstí, že nešel na kardiologii, protože tam pracují dva z mé rodiny, takže tam to byl fakt jako ochlup, no, protože na kardiu je narváno vždycky a ještě ráno. Takže tam se to fakt sešlo jako šíleně. Hele, já k tomu mám 3 věci, jo. Mm-hmm. Za první vem si, že jsi ten člověk třeba na tom kardiu nebo tam na té endo, co jsi kde byl. Vidíš člověka, jak přijde a odejde a pak zjistíš vlastně, že kdyby tam s tebou třeba sedělo dalších 10 lidí, tyjo, tak je po tobě, což musí být jako docela hustý. Mm-hmm. Za druhý, vem si, tyjo, že tvůj obličej někde pustí v televizi s tím, že jsi hledaný masový vrah vlastně. Mm-hmm. A nejseš to ty, to musí být taky super. A za třetí, musí být hrozně super, tyjo, když se omlouvám, jako otevřel Jára, trochu mě rozhodil. Když vám přijede domů syn a řekne vám tohleto. No. A ona pak, myslím, nějak volala policajty, ne?
Jo, jak se jí k tomu přiznal, tak buď zavolala, anebo asi potom, asi jak slyšela ten výstřel z auta, protože on se zastřelil prakticky jí před barákem. A. No ale jinak tomu, co ho obvinili a zveřejnili tu fotku, tak se potom neoficiálně v soukromí omluvili, což potom vyšlo jako najevo. Protože mu během toho dne mu přišlo x jako výhrůžek, že ho zabijou a tak dále. A přitom to byl student na Vysoké škole Banské, co sousedí s tou fakultní nemocnicí a asi byl jako v oblasti a odpovídal tomu, že má červenou bundu na sobě. No. Což bylo jakoby by jediné vodítko k tomu pachateli a právě proto i v okolí té nemocnice pozbírali asi další 15 lidí a jako vyslychali je a prohledávali a testovali na střelný práh na rukách a tak dále. Jako divoký to bylo, no. Ale byl hrozný případ, no. To je skoro jak že si člověk říká, že se u nás tohle to neděje, že? Jakože to zní úplně jak z ciziny. Tak z Ameriky, no. No. Spamatuju, tady po všech nákupních centrech to chodili vojáci, policajti celý den, než se fakt jako potvrdilo, že on se zastřelil sám a chodili tam normálně se samopaly i po nádražích. To všude, kde se zhlukují prostě lidi, tak tam byli prostě policajti, no. Fakt jako šílený. To byla... To je vzpomínka, co se jako blbě zahání, no. No to jo, akor když to měl ještě takhle. Tam jsme to měli fakt jako blízko, no. No, ale mně právě přijde, víš, že byl sice jako nasraný, ale že by stejně šel jako do té nemocnice. Mně to přijde, že tím, to že jo, byl jako fakt nasraný. Jestli si vzpomene jako i na nás, že jo. Když už je v tom. To no, říkám, my jsme se zabetonovali, my jsme zamkli, zhasli i na těch jako náhradních dílech, kdy my jsme jen jako v nájmu a tam se zhaslo, jako nalepilo se tam, že dočasně mimo provoz a jako sledovali jsme na telefonech, na notebookích prostě každou zprávu, co to a pak nám volali právě kluci z GIPSu, což bych neměl asi říkat, ale že už všechno jako v pohodě. Hustý, no. Hustý. Je to takový, vždycky, když se ten pachatel jako potom zabije sám, tak mě to furt přijde takový jako nedořešený svým způsobem. Mm-hmm. Přijde mi to, že to měl moc jednoduchý, ten odchod. Mm-hmm. Nebo aspoň, aby mohl jakoby teda... nějakým způsobem teda říct, jako co se mu jako honilo hlavou, proč tam zrovna, nebo tak? Já si myslím, že šel po tom, že si sugeroval, že ti doktory ho jako nechtějí léčit, což reálně asi nechtěli, protože mu asi nic jako nebylo. Hrůza, no. Jo, a ono je vlastně ještě to, ne? Ještě pak nějak těsně potom unikla ta fotka přímo z té ordinace. To musel ještě dostat, že někdo si vyfotil monitor vlastně z kamery, kde byla fotka prostě s těma jako zastřelenýma a tak a normálně to líknul na sociální sítě. Ale co chválím, že média to nechtěli prostě dávat ven, že se to kolovalo jen po sociálních médiích a taky, kde se objevila ta fotka, tak tam bylo tolik hejtu na toho člověka, co to pousnul, že... Ale to musel být někdo teda z policajtu, ne? Někdo uvnitř, no. A nebo někdo i jako z doktorů. I když to jako pochybuju, že by jako to spíš jako někdo, kdo tam byl, kdo tam přijel jako na ten zásah, no. Protože k tomu se jen tak někdo prostě... I jako ještě v ten čas se k tomu asi dostávalo špatně. No, jako čistě teoreticky to také mohlo být nějaká ta ostraha, že jo?
Nebo někdo. To může být, jo. Ale je to být. Hrozný. Je to fakt hrozný. Jak tě může napadnout hrozný, no. Já fakt, aj mě teďka napadá tolik sprostých slov na toho člověka, ale prostě tohle to se nedělá. Jako to, tohle to je tak daleko přes čarou, že tu čaru ani nevidíš, jo. To je... Já nechápu, že ten člověk musí mít jakože absolutně nulovou empatii. Že ho ani nenapadlo na chvilku, co kdyby tam byl někdo z mý rodiny. Mm-hmm. Že mu to přišlo prostě jako hrozná senzace. Úplně, jo, ty vole, to bude... Teďka budu pomysl. Slavný, teďka si na tom nazbírám ty follows. Fuck, ty vole. Šílený. Tohle je hnusno. Celkově je hnus... Jestli to někdo děláte, tak to nedělejte. Focení nehod, že jo, jak prostě projíždíš okolo nehody a lidi, každý druhý si to fotí, prostě natáčí, mají vytažený prostě telefony, ty vole, vlastně lidi ne. Já jsem tam viděl, jak dva, teď jak to říct, dva trošičku jinak odstínově ladění v Ostravě okradali ženskou a naproti přes zastávku si to natáčeli na telefon a ani neokřikli. Hmm. A v takovém světě tě teďka jako žijem, no. A jinak, jo, já jsem jen plácl, že tomu jako v tom zmatku to mohl být úplně někdokoliv, ale máš pravdu, jako od když už, tak jako od těch policajtů by to fakt jako, to jako nemuselo být, jo? Že opravdu jako někdo z ochranky nebo z zachranáři mi taky nepřijdou, jako že by to jako hodili na socky. Jo, fakt kdokoliv, nebo někdo procházel, protože tam reálně byli ještě jako pacienti, jo. To, takže, že jsem vám zapomněl ukázat fotku, co obletěla svět, je to jako doslova, to je talenta, určitě si ji mnozí z vás pamatují, talenta byla ve všech zprávách, jak se sestřičky a personál schovávají za auty, protože se reálně jako nevědělo, jestli tam není více lidí, jestli to, no, to není nějaký koordinovaný útok. No pak tady máme typ auta, v kterém ujížděl potom pan Vytásek z místa činu. To je on, no. No je to hrozný, jakoby, tomu si říká, by prostě blbou chvíli na blbým místě, jako. To je fakt hrozná smůla, jako, a zrovna jako v nemocnici, jo. No jako, ne, že dokážu pochopit, ale že se vystřílel bar někde na Moravě, či kde to bylo, to je místo, kde jako rozepře jsou, jo, kde prostě ty obilecké... Havlíčkově Brodě, myslím to. No bylo. Je to možné, já si no, to fakt jako nepamatuju, ale to jako v barech ty pivní svaly a pivní hádky jsou, tak jako dejme tomu, ale fakt jako v nemocnice a ještě jako obcházet fakt jako kardio a hnus. My jsme to říkali, vlastně s Dortíkem jsme dělali v hospodě a máme dva zážitky, kdy byla jako vytažená zbraň v hospodě prostě. Jednou to teda byla plynovka, což ale nevíš, že jo? To nevíš, to jako nepoznáš. To nepoznáš. Ne? Jednou to byl revolver, bubíňák. Hmm. No, se zbraněma no. Žádná sranda, no. Přesně tak. Jestli máte agresivní opici, nenoste zbraň do hospody. Děkujeme. Nikam. Nikam. Jo, to je pravda. Nikam, prosím tě, nikam. To je... Jestli máte nějaký temný myšlenky, tak... Tak tu zbraň radši zahoďte. Jako každý problém se dá řešit, ale ne takhle, no. Jo, Joda píše, že to i vyšetřoval Gibbs a z policajtu to nikdo nebyl. Já si to myslím, já že si, to jako... jako...
jako nedává to smysl. Jo. Jo, spíš nějaká sekurita, ochranka prostě, co tam se dělá u těch kamer, no. No, jestli ho jako najdou toho člověka, nebo jestli ho jako našli, tak doufám, že minimálně dostal tak hroznou pokutu, protože to jako bych dal fakt jako výjimku ze zákona, že za to by se měla zlomit ruka. To jo, tohle je hnusno. Fakt, že ty lidi, já nevím, no, já nechápu, že tě to fakt jako nenapadne v tu chvíli, ale očividně to nenapadne jako spousta lidí. Že prostě se to může stát komukoliv z nás nebo komukoliv z našich blízkých a nechceš to vidět na sockách, pro Boha. Hrozný. A co to je za... Dobrý, tak to my, že my o tom děláme podcasty taky svým způsobem asi jako zvláštní. Ale zase neukazujeme jako... Ale co je to za zvrácený potěšení, jako fotit si, proto ani přece to nechceš mít, ani kdybys to nikam nedával, proč si to jako fotíš? Jako proč? Hrozný. No, je to fakt. A ještě taková vsuvka. A můj taťka na to oddělení, kde se to stalo, tak chodil na vyšetření, protože si zlomil obě dvě paty, takže to tam známe. A to je hned u schodu, jo? To jako vyjdeš schody, dá se doleva a hned si tam jako hned za stěnou. Čak Herakles píše, že tam byl den potom a Slejtírek psal, že jeho děda den předtím. Jste se vyhnuli kůlce, doslova. To je... Jako je fakt je zvláštní, jak potom nad tím člověk přemýšlí. Co kdybych šel o den později? Co kdyby prostě toto a tamto? To je jak když plásnu, spadne třeba letadlo a vy letíte tím stejným letem třeba o den později, jo? Tak taky prostě to s člověkem jako svým způsobem zamává. Nebo ta lanovka v Itálii, taky bylo spousta lidí, kteří psali, že tam prostě byli třeba měsíc předtím na té lanovce a tak. Že pak nad tím člověk jako přemýšlí, no. No a na jiném oddělení, ale to nevíš, jaký to oddělení by zrovna bylo plný, že jo? Pokud tam si vybíral... chodil, jo. Tam prostě chodil. No, když ujela tramvaj, která nabourala, no. Já jsem to měl zase naopak. Mě nabourala ženská a pak ujela. To je horší. Trošku to odlehčí tu atmosféru, protože no. Fakt jako cítím, že mi není úplně jako nejlíp, no. Potom v tom podcastu si pustím nějakou komedii, nějakou debilní. My když tak doporučte něco do chatu. A taky je zvláštní fakt, jak to na člověka působí. I jenom když je to prostě v republice, tak to na člověka působí úplně jinak, než když je to, já nevím, stačí v Americe. Třeba... No, v tak v Americe vůbec. No jasně, stačí vedle a nepřijde ti to tak blízko prostě. Ale řekneš si, je to hrozný, jo, ale... Všimla si, že tohle to bylo i s koronou, než to tu se fakt jako brozilo. A to v Číně, to je tam, to je v Itálii, to je úplně jedno, tak nepojedem do Itálie, tak nepojedem do Německa, nepojedem do Polska, pak kurva, tu je to taky. Je takové to, že mě se to jako netýká, nebo jako není to u mě, tak to není můj problém. No. Jo. No, tak jo. Tak já schovám to tady pána. Tak přesunem se na můj příběh. Můj příběh je z dávných časů. Jako z dávných, no. Řekněme okolo roku 1919, 1920, 1925. Ano. A začnu příběh citací z výslechu.
Vrátil jsem se z války domů v té největší bídě. Doma v Konově mlýně jsem spatřil pět škubků se soleným masem. Tázal jsem se bratra, co to je za maso, a ten mi řekl, že koňské. Ale všichni se začali smát a Dvořáček s Dvořáčkou řekli: ty hloupej, to je maso polských židů. Maso bylo bílé. Tázal jsem se Dvořáčka, co s tím budou dělat. To prodáme řezníkům. O maso je zájem, je bída a hlad, odpověděl. Jednou odvezli těch pět škubků k nádraží do řeznictví Mašek a Kment a jistě dobře věděli, že to maso je lidské. Tak, toto byla výpověď Jana Fejta mladšího na policii, když vyšetřování dvou vražd bratrů Polických v Konově mlýně odhalilo nečekané hrůzy. Můžeš klidně, Miki, ukázat jedničku? Tohle je obrázek, který je překreslený, jak Konův mlýn vypadal asi v té době. A ten křížek nad těma dveřma znázorňuje místnost, ve který probíhaly jako vraždy. A dvojku, když tam dáš, tak je, jak Konův mlýn vypadá teď. Jinak je to v Třebíči, toto se odehrálo. Konův mlýn byla budova, kterou v té době, tedy během války vlastně, dalo město adaptovat na sociální byty pro chudinu. Takže v tom mlýně vlastně žila úplně ta nejchudší jako společnost. Hlavní postavy našeho příběhu jsou manželé Dvořáčkovi, otec Jan Fejta a jeho synové Jan a Josef. Dále Josef Kunst, Josef Klement a Tomáš Mašek. Většina tady z těch lidí se přiživovala opravami bot a jenom ten Mašek byl řezník. S obětmi je spojovalo právě místo bydliště, tedy Konův mlýn. Všechny oběti tady této skupiny právě bydleli tady v těch bytech pro tu chudinu. Jinak říkám byty pro chudinu, ale tam to evidentně bylo tak, že to byla třeba jedna velká místnost a byla třeba přepažená jenom jako šňurou s prádlem nebo nějakým jako nábytkem a to dělalo ty byty, jo, takový jako koje. V roce 1919 v Třebíči zemřeli bratři Poličtí, ale jejich vraždy se začaly vyšetřovat až v roce 1925, tedy po 6 letech. Právě hnedkom podezřelý byl Dvořák a Dvořáčková. Můžeš dát 4 a jestli dáš vedle toho i 5, to jsou ti manželé Dvořáčkovi. Který teda byli předvoláni k výslechu, protože ty ostatky se našly právě v Konově mlýně a oni tam bydleli, takže byli jako všichni vyslechnuti. No a oni se v podstatě jako nijak ani jako nebránili, v podstatě se všichni jako přiznali a ty jejich výpovědi se nezávisle na sobě zhodovaly, potom posloužily jako přímý důkaz u soudu. Nicméně při tom výslechu oni vyslýchali kvůli právě té dvojnásobné vraždě těch bratrů Polických, ale při tom výslechu vypluly na povrch věci, které otřásly vlastně celým Československem a nejenom Československem, ale i sousedním země to dost jako pečlivě sledovali. Vrahové se rozhodli k vraždě bratrů z finančních důvodů, protože ti bratři Poličtí, jeden byl truhlář a jeden stolář, prostě vyráběli nábytek oba dva. A oni, tady ti bratři, dokázali našetřit více než 4000 korun, někde se udává dokonce 5000 korun, což obyvatelé toho Konova mlýna viděli oknem, když si tady ti bratři přepočítávali ty peníze, aby je nechali druhý den okolkovat. A takže je pozvali do Konova mlýna. Tady ti bratři byli jako už postarší, byli to trošku podivínové.
A oni je opili čajem s rumem a potom ty přiopilé bratry ubili, pak je oloupili a jejich těla zakopali na dvorku. Ten hrob už pro ně měli jako vykopaný a připravený, takže jako si to docela jako naplánovali. A ve městě potom rozšířili fámu, že se ti bratři odstěhovali do rakouského Lince. Ty jejich věci si potom rozdělili a zpeněžili. Jenže při těch výpovědích začali přiznávat i další vraždy polských židů, které potom konzumovali nebo prodávali do řeznictví. Důvodem tady toho byla prostě bída a hlad a chudoba, takže ten prodej masa byl docela lukrativní. Oni tvrdili, že některý třeba vydávali to maso jako za psí, který údajně vypadá podobně jako lidský, já nevím. A nebo byly i teorie, že to i ti řezníci jako věděli, tam, kde to jako prodávali prostě to maso a prostě se to nějak jako asi jako neřešilo. Mladý Jan Fejta, to je obrázek číslo 3, klidně ho tam můžeš šupnout taky vedle nich. Ladian Fejta dále vypověděl, a zase cituji, jo. Dvořáčková mi řekla, jakmile nějaký polský žid přijde, vezmeme si ho. Později jsem viděl, jak jeden starší žid v kaftanu přišel k ním domů pro opravené boty. Mašek přiskočil, praštil ho do hlavy sekerou a kment ho bodl řeznickým nožem do krku. Já jsem ho svlékl a potom ho naporcovali. Masořezník Mašek házel do kbelíku. Menší kusy udil, větší nasolil a dal do škopku. Kosti jsme pak v pytli vyhodili do řeky. Do řeky Jihlavy. Tady ty oběti potom samozřejmě, pokud měli u sebe něco cenného, tak je okradli a zase s těma věcmi jako obchodovali dál. Hovoří se minimálně o 7 obětech. Těla však nebyla nikdy nalezena z evidentních důvodů, protože prostě byly pravděpodobně snězeny. A zbytky byly prostě hozeny do té Jihlavy a tady tyhle ty vraždy se staly ještě před těma vraždama těch polických, který se vyšetřovali až po 6 letech a po 6 letech samozřejmě v té řece už jako nic ani zůstat nemohlo. Byly i nějaký jako povodně a tak, takže prostě nebyly žádný jako ostatky nikdy jako nalezeny. Kromě teda těch bratrů polických, který byly nalezeni jako pohřbení na tom dvorku. Obvinění teda byli všichni, bylo jich tuším 7, manželé Dvořáčkovi, otec Fejta, jeho 2 synové, Kunz, Kment a Mašek, tak dokonce 8 lidí. Dokonce 8 lidí bylo obviněno. Soud se konal na podzim v roce 1925 a vyvolal velké pozdvižení. Byl dokonce i mezinárodně sledovaný a dopadl dost jako podivně, protože za kanibalismus nebyl odsouzen nikdo. Za prvé teda, protože nebyly nalezeny ostatky nikdy žádný a v podstatě oni se o tom dozvěděli jenom z těch výpovědí těch obžalovaných, který vyslýchali úplně pro jiný jako vraždy. A u soudu potom tady ti obžalovaní nejprve házeli vinu jeden na druhého, ten mladý Jan Fejta potom začal hrát jako duševně chorého. A nakonec všechno, co vlastně řekli u těch výslechů, tak u soudu potom popřeli. A to i když se teda ty výpovědi jako naprosto zhodovaly nezávisle na sobě. Za dvojnásobnou vraždu bratrů Polických byli odsouzeni na doživotí manželé Dvořáčkovi a Josef Fejta mladší, což jsou tady ti 3 na obrazovce a jinak nikdo. A Varšava se potom ozvala, že za války a po ní žili v Třebíči 3 židovské rodiny Pomeranzových a ani jeden z jejich členů se nevrátil domů a nepodal o sobě žádnou zprávu. Soudce se o to jako ale víceméně vůbec nezajímal a nějak se tam potom ten kanibalismus vůbec jako neřešil. A když jsem jako se hledali důvody proč,
Tak pravděpodobně tam se hrál roli fakt, že Československo bylo jako velmi mladé a ten zájem těch vídeňských deníků byl jako obrovský. A vlastně jako, že kdyby jsme měli ten cejch té země, co má kanibaly, tak by se nám jako dost těžko vstupovalo do Evropy. Takže to ten soud v podstatě jakoby zametl pod koberec a ututlal. A nikdy se to jako nijak neřešilo a byli teda odsouzeni jenom tady za tu dvojnásobnou vraždu pro ty peníze. Jakoby. A ten zbytek té osmice, takže dalších pět lidí vlastně z toho vyvázlo úplně jako bez trestu. I když se přiznali všichni. Jinak v tom Kónově mlýně jsou do dneška byty. A mé tam žijou lidi. A jsem se tak dívala jakoby třeba na různé komentáře v diskuzi. Ohledně tady toho případu, tak o tom vůbec neví ty lidi. Byli dost v šoku, že bydlí jako někde, kde se jedli. Jako, jasně, je to válka, je to chudoba, ale oni to dělali v podstatě jako pro peníze a pro nějaký jako finanční zisk a nějaký majetkový zisk. I když sami jako byli fakt chudí, takže víceméně asi taky byli na nějakým pokraji, jakože živořili, takže se možná se dá spekulovat o tom, že se jako tak nějak jako chtěli jako zachránit život, ale nevím, no. Nevím. Kdo ví, kolik lidí tam jako padlo za oběť, a oni hlavně fakt těžili z toho, že to byly jako židové, kteří, protože v Třebíči byl v tu dobu uprchlický tábor a nějaká evidence toho, kde kdo je, nic moc extra jako nebyla, takže se po nich jako nikdo extra prostě nezháněl po těch lidech, že jo, po válce, nikdo nevěděl, kde kdo skončil. Takže jako tady je ta... to dílo, ano. Takže tady ta partička toho takhle využívala, no. Takže jako minimálně 8 lidí tam jako šlo. 7 je odhad. Minimální odhad. Nebo takhle, oni k 7 se přiznávali. On původně ten Dvořáček, když byl předvolený jako k výslechu, tak se přiznal k jedné vraždě, ale jak na něj začali teda jako tlačit, tak pak přiznal další, pak další 4, pak něco přiznal ten Fejta, něco ta Dvořáčková a oni všichni byli jako takhle, oni byli z toho okraje společnosti, ale třeba jako lidi říkají, že fakt jako byli hloupí, špinavý, což se dá si, že jo, tak je to prostě chudina a jako divný, prostě takový jako fakt. Oni, jako všude se o nich mluví jako lůza z Kónova mlýna prostě, no. Já nevím, jestli jako lůza. No prostě. Mně spíš přišlo zajímavý, že jaká je šance, že najdeš jako komplice v baráku. A oni, jich bylo 8 prostě. A to, myslím si, že se jakoby tam random jako zestěhovali. A jako byla to těžká doba, to jako asi nikdo tady nespochybňuje, ale... Tam asi vidina toho, že jelikož to byla nějaká jako chudinská oblast, tak jako free maso a na další stranu se šábli o... to, co jim jako ukradli, že jo. Od a ještě to mohli toho, prodat, že jo, to maso, protože maso byla drahá jako komodita. No. Ale stejně je to hrozný docela. To je jako... Jako jamy. To je... Jako kanibalismus není úplně běžná věc. Nebo minimálně v naší kultuře. Samozřejmě jsou kultury, kde je to běžný.
Ale tohle v podstatě jako jeden z těch větších případů kanibalismu a stal se u nás. A navíc byl zametený pod koberec, aby pro český jako, PR. Aby jsme... Což by mě asi ani tak... Mě by nevadilo, kdyby je odsoudili třeba za něco jakoby rádoby jinýho a o tomhle se už nikdy jakoby nemluvilo, ale tím, že oni je prostě pustili pět takovejhlech jako dost nebezpečných lidí. A dokonce jsem někde četla, že oni potom, když se jako vrátili, tak ty jejich známí jako vítali a byli rádi, že se vrátili. To je ten frajer, co mi vždycky dá free maso. No. Tak já jenom doufám, že nepokračovali se svým biznesem i dál. I když jako, čím se takovýhle lidi můžou živit? Když oni se v podstatě nikdy jako ničím neživili, tak trochu jako opravovali ty boty, ale nebyl to švec. Nebo jo, prostě tak jen tak občas nějaký šolich jako udělali, ale to je samozřejmě jako neuživilo, že jo? Takže. Tak jako mohli si otevřít to v řeznictví? To jim šlo? No ten Mašek byl řezník právě. No. Nebo a nějakou ten... hitman kancelář. Jako tohle z toho... No taky věřím, že ten Fejta se vlastně vrátil jako z války, podle té jeho výpovědi, že se vrátil, přišel domů, zeptal se, co to je za maso a oni mu to jako řekli, že to je prostě jako lidský maso, tak se přidal a další jako řezal s něma, no. Jako kdyby k tomu byl nějaký důvod, víš co, kdyby to byl bývalý jako nepřítel z té války, jo, nebo jako něco, jako, ale random, prostě random sekali, nebo random, jako, a jako asi targetili ty Židy, jestli jsem to pochopil správně. Jo, ale tam to nebylo z nějakého asi jako antisemitismu nebo něčeho takovýhleho, ale právě proto, že prostě to byli uprchlíci většinou z Polska, a nikdo o nich jako víceméně nevěděl, že jo, jako, že jo, ty rodiny prostě, co zůstaly v Polsku, tak prostě po válce, že jo, jako možná jim třeba psali nějaký dopis občas, ale však prostě, když se ti ztratí ve válce, teď to bude znít, ne, jestli to můžu říct, pár Židů, jako. Pár obyvatel jako kdekoliv, nebo jakýkoliv. Jasně, tak tam nebyly asi jako ani kapacity jako nějak to jako vyšetřovat, prostě že bylo miliony prostě a miliony mrtvých jako lidí ztracených, nikdo nikdy nevěděl, kde má příbuzný rodinu. Kor, když to byli uprchlíci, no. Takže se oni spíš jako sázeli tady na tohle. A navíc, že jo, jak se říká, tak Židi se přece jenom vždycky uměli jako trochu postarat a byli to zdatní obchodníci, tak asi i ta finanční stránka byla potom lepší, no. Jinak, jestli uvažujete o tom, jak se někdo může jen tak prostě ztratit, tak sousedka od mých rodičů dostala dopis od nějaké paní z Kanady, že je to jejich prateta a že se snaží nějak zpátky dát jako dokupy s tou rodinou, že za války vlastně její rodiče ji nějak poslali prostě pryč a že se to jako povedlo a teď vlastně se snaží nějak zpátky to. Takže jinak tak, jakože z ničeho nic se vám objeví prostě příbuzný. Hosty. Já jsem dostala tak akorát e-mail z Ameriky, že jsem dcera nějakého ropného magnáta, že jsem jediná dědička. Jo, takových mám. Takových, když pošlu tomu právníkovi, co mě psal, svoje údaje, takže si šápnem půl na půl. Takový legit právník, že? Jo. Mně taky přišla jeden takový e-mail, ale to ti řeknu až po streamu, to si zasměješ.
To není úplně streamovatelný. No, takže český speciálek. Hodinka českých vrahů, no. Já jsem úplně nevěděl, jak označit toho svého, ale vrah, prostě to je vrah. To jako není blázen, to je vrah. No to je. Bo byl, no. A schválně jsme nevybrali nějaký úplně takový ty nejprofláklejší jako případy. Jinak Kónův mlýn byl od Jody, tip, takže děkujeme, Jodo. Díky. Ten už tam máme taky od začátku. Tak jsme se k němu konečně dostali. Já tě přetáhnu, jen se neboj. Konečně jsme nevzali nějaký návrh od Johnnyho, aby se si nemysleli, že mu nadržujem. Pravda, ale on nám je, on prostě... On jich má strašně moc. V podstatě všechny návrhy jsou od něj. A ještě jich je tam pořád dost, takže je to pořád tak. Mimochodem máme tam pořád ty kulty, na který jste se aj ptali, jestli budou kulty, tak kulty budou. Asi to bude zase nějaký asi speciálek, nevím, jestli třeba 15. bychom mohli udělat o kultech. Když mi teďka pošlete každý $200. Tak už bude příště ten speciál. To je taky drsný, mít takhle někoho známýho, no. Že jsme se oba dva začetli do toho, že? Aha. No. No nic. Asi to zapíchneme. To. To bude merch. To bude merch. Děkuji všem, co se tady ukázali, že jste si vyposlechli příběhy z českých krajů a hajů. A doufáme, že se uvidíme i příště. Nezapomeň někam poslat rejdík. Nezapomeneme. Jenom nevím kam. Kam byste chtěli poslat rejdík? Chtěl jsem za zlou Lily, ale ona má 400 lidí, tak zlá Lily asi ne. Asi už se nějaký rejdík přišel. On se tam nějaký rejdík byl poslaný. Pošleme vás tematicky na 7 Days to Die za hotelem. Furt se držíme v takovém tom našem zabijáckém tom. Cloud dával raid, nice. Tak pozdravujte pana Otela, já vám ještě jednou moc děkuji, připojte se všichni na raidík. A uvidíme se. Čau, čau. Ahoj. Posláno.